vítám vás u příležitosti prvního ročníku her Bez hranic pro tři generace. Utrhnu jí na lonce, kde skáče kůň a sluníčko svítí na velkou kůň. Yeah. Všimli jste si, bylo to z paměti. Naše básení. Joudové. Venku slunce svítí, květina na louce se třpití, kůň si hezky klopítá, maminka je nalitá. Skákání mají holky rády, a proto jsme dneska tady. Báseň složili chrobáčci a jmenuje se Radost. Maminka má radost ze sluníčka, vyrostla jí hezká kytička. Radostí koník skáče, za odměnu půjdou do mekáče. A borci složili rodinka na vyletě. Blíže ke mně. Maminka jede na koni, tatínek ji dohání, na sluníčko zavoní, nad květinu uroní. To se nám to předhání, večer bude skákání. Já nevím, teda, co dělá takové hezké počasí, jestli to skládají děti, to mi trošku jako přijde trošku divné, ale nevadí. Tak pojďte v pořadí pěkně. Jsme sluníčka? Takže slunce svítí na obloze, kůň nás veze na povoze, louky samá květinka, doma čeká maminka. Skákání to nás moc baví, díky tomu jsme tak zdraví, všechny vás tu máme rádi a jsme vaši kamarádi. To bylo výborné i s pukrlem na závěr. Takže za krtečky, sluníčko svítí, květinka se rozvíjí, voní pěkně pro maminku k její velké radosti. Po louce skáčou koníci a všichni si užívají do sytosti. Hop, hop.
krásný. Třetí místo v prvním ročníku her bez hranic pro tři generace patří Sluníčku. Je krásnou tradicí už teď, že chodí ti nejmenší. A je to moc hezké, opravdu. Takže ještě jednou potles, velký potles. Druhé místo. Letos v prvním ročníku her bez hranic získali Joudové. Blahopřejeme Joudům a víte sami, jak to bylo. Ještě před několika minutami to bylo na váškách, který spíše na svalech. A jsme u toho. Jsem zvědav, kdo přijde pro ocenění pro první vítěze v prvním ročníku her bez hranic pro tři generace. A já si myslím, že by to měl být tedy mladší. Přijde zástupce borců, protože borci to vyhráli. Super. Borci to vyhráli, ale já si myslím, že pokud tady je někdo slovou nebo hodinu dnes, který je slovou dobrá, tak by si mohl všimnout, že tato slečna udělala maximum pro svůj tým, například v kopací disciplíně. A když to nebudete nikdo z vás, tak já to prostě panu předsedovi Sokolu řeknu. Děkuju ještě jednou. Přeju hezký zbytek dne, děkuju hasičům, děkuju manželům Romanitisům.